Tady to vidíte, jak jsem taky unavený, protože to není vůbec žádná legrace, dělat legraci, jak si lidi myslí. Ovšem, ono se nějak bojovat lidskou blbostí a tupostí musí. Já jsem bojoval a bojím humorem. Ta bitva s lidskou zlobou, která právě vyvírá z lidské tuposti a blbosti, to je bitva, která se nedá vyhrát. Ale nikdy ji nesmíme vzdát, protože kdyby jsme ji vzdali, tak by potom blbost zaplavila celý svět. Pritom...